Varování. Tento díl není vhodný pro osoby trpící ekvinofobií či hypofobií. Naopak, pokud máte rádi koně, ale nevíte, jak probíhá jezdectví na olympiádě, tak tento díl je právě pro vás. Jezdectví je jediný olympijský sport, který nerozlišuje mezi pohlavím a všichni závodí ve stejné kategorii. Jedná se tak o genderově nejrovnější olympijský sport. A to nejen napříč pohlavími, ale i napříč živočišnými druhy, protože v jezdectví se jezdec a kůň označují pojmem dvojice. Tato rovnost napříč vším je skvělá. S výjimkou situace, kdy musíte jít na záchod po koňovi. V současnosti jsou olympijské jezdecké disciplíny parkourové skákání, drezura a všestrannost. V každé disciplíně jsou udělovány jak individuální, tak týmové medaile. Parkour je nejznámější disciplína, co se týče jezdectví. Jde o překonávání překážek, které se skládají ze 3 nebo 4 tyčí nad sebou. Tyče nejsou na překážku připevňovány napevno, ale pouze tam visí. Pokud jezdec s koněm jednu tyč shodí, obdrží 4 trestné body. Dále se trestné body udělují nejčastěji za neposlušnost a za překročení časového limitu. Na olympiádě pojede 75 dvojic v kvalifikaci a 30 nejlepších postoupí do finále. Pozor, do finále se nepřenáší trestné body z kvalifikace. Začíná se s čistým štítem a jedna finálová jízda rozhodne o zisku zlaté olympijské medaile. V parkouru je hlavní prioritou čistá jízda. Důležitější jsou trestné body. Čas hraje roli až v případě shodného počtu trestných bodů. Hej, stop, brzy, brzy. Tohle video se klidně dokoukej, ale to příští už sleduj na Czech Team TV. Disciplína drezura by šla jednoduše představit jako krasobruslení na koních. Vtipnější představa je samozřejmě krasobruslení koní, ale to moc nesedí. Pokud máte rádi krasobruslení a milujete koně, tohle je přesně disciplína pro vás. Pokud nemáte rádi krasobruslení a koně, mám pro vás špatnou zprávu. Závodníci na olympiádě pojedou nejprve kvalifikaci Grand Prix, kde všechny dvojice mají za úkol předvést stejnou sestavu. Sestavu podobně jako u krasobruslení hodnotí porota. Ti nejlepší postoupí do Grand Prix Freestyle, jedná se o finálovou volnou sestavu, kde jezdec má volnou ruku, co se týče choreografie a hudby. Nicméně má předepsané povinné prvky, které musí do sestavy zahrnout. Jezdci se snaží zvolenou choreografií vypíchnout silné stránky svého koňského parťáka či partnerky. Třetí disciplínou je všestrannost, která by šla jednoduše popsat jako trojboj na koních. Pokud nemáte rádi trojboj a koně, mám pro vás druhou špatnou zprávu. Dvojice čekají 3 disciplíny. První je drezurní zkouška a jedná se o obdobu již představené drezury. Druhou disciplínou je terénní zkouška, kdy dvojice musí v časovém limitu ujet trať dlouhou 4,5 km a překonat všechny překážky. V této disciplíně zpravidla nedochází k boření překážek a dvojice sbírá penalizaci za neposlušnost nebo nedodržení časového limitu. Poslední disciplínou všestrannosti je parkour a opět se jedná o obdobu již představené disciplíny parkouru. S tím rozdílem, že oproti klasickému parkouru, kde jezdí dvojice specializované pouze na parkour, mají závodníci ve všestrannosti překážky o pár decimetrů níže. Teď už víte, jak to chodí v jezdectví na olympiádě, takže držme palce českým dvojicím. A pokud chcete být při sledování jezdectví v hospodě za frajera, tak až uvidíte koně, jak nádherně zvedá nohy, aniž by se hnul z místa, můžete zahlásit a krásná piafa. Sleduj Czech Team TV a nic ti neuleze.